30. dubna se pálily čarodejnice. Jejich pálení je v posledních letech stále více v obcích vázáno na místní hasiče, pokud je mají, neboť je to pro hasiče a vedení radnic nejlepší prevence, jak snížit riziko vzniku požárů ve volné přírodě od individuálních ohňů rozdělávaných veřejností. Neboť ti lidé, co na takovéto hasiči organizované pálení čarodejnic přichází, už nemají pokušení pálit svoje vlastní ohničky. Navíc je to víceméně i zakázané. A při letošním suchu, které v současnosti už je extrémní koncem dubna a začátkem května jako ožních, jde už i o extrémní riziko jejich vzniku. Vždy zatoulaná jiskra dokáže po 3 či 4 hodinách splanout ve velký nekontrolovaný požár. Takže hasiči si berou pálení čarodejnic do svých rukou nejen v Drásově, ale i v Kuřimi nebo Lipůvce. A právě do Lipůvky vás nyní zavedeme, kam jsme přibyli těsně předtím, než se hranice na hřišti za školou zapalovala. Ale byl zde i další program. Jak avizoval obecní zpravodaj, byla zde skupina místních živých obecních čarodejnic, která si pro tuto příležitost připravila ochutnávku čarolekvaru, bylin a kořínkových mňamek. Takže za mě klobouk dolů, myslela jsem si, že se budou štítit a nebudou vůbec nic chtít, ale naprosto mě všechny překvapili. Takže, dámy a pánové, kdybyste náhodou chtěli i vy okoštovat, co tam je, z čeho varíme, pak iniciativě se mezi nekladou, můžete zkusit to, co zkusili vaše děti. Ale předpokládám, že nebudete mít takovou odvahu, jak měli děti, že se budete bát a že nebudete chtít okoštovat kuří nohu a sušené žabí nožičky, že ne? Děkuji. Já si myslím, děti mají daleko víc odvahy než vy dospělí. No, jo? Ale také jsme se zde od nejvyšší čarodejnice dozvěděli, proč se v minulosti na pálení čarodejnic dával takový význam. Tak haló, moje drahé sestry čarodejnice, sabát, já bych vás... Čarodejnice, haló, sabát, já vás zdravím. A vypneme na chvíličku tady ty stánky, odeženeme ty děti, i ty čaroděje a malé čarodějky. A půjdeme zapálit oheň a musíme se rozloučit s tou starou živou čarodějnicí, která nám tam lehne popelem za chvíli. A ten popel, který potom z té čarodějky zbyde, ten se dává na pole. Na pole, aby byla lepší úroda. Viděl jste to někdo? Viděli jste, že ten popel se dává kvůli lepší úrodě na pole? Dává se pod dobytek, pod krávy, pod koně, aby byly víc plodní. A když si skákali ženský chlapy přes oheň, trávy tady tenhle, a to mělo důvod. Ten důvod byl záruka plodnosti. Takže doufám, že jsem vám řekla třeba něco, co nevíte o nás čarodějkách. A teď stopuju stánky. Někdo pomoc! Děti, zavřete oči, je nahá! Někdo vyskejte čarodějnice. Jak jste mohli zhlédnout, děti se skutečně bavili s čarodějnicemi a vůbec se jich nebáli. A z jejich čarolekvarů, bylin a kořínkových pochutin vůbec nebylo nikomu špatně. A někteří jedinci si dávali v rychlém sledu nejednu štamprličku čarolekvaru za druhou, která byla dobrá. Jakoby andělů chod, tam z půlnoční strany hor, jsem divnou začal hrát, vím, proč vítr teď přestává, goodbye Joe, goodbye Joe. Koníč mě vezme tmou, s Bohem všem
já už slyším kvílí vlád. Teď už vídeň to sem, že je náhle tak černá zem, noc bez hvězd a bez mraků, jenom šest bílých oblaků. Goodbye, Joe, goodbye, Joe. Šest bílejch koní mě veze tmou. Bohem všichni, co jsem znal, já už slyším a tej kopy zval. Jak to byl andělů chor, tam z půlnoční strany hor, píseň divnou začal hrát. Goodbye, Joe, šest bílejch koní mě veze tmou. Goodbye, Irie, goodbye, Irie, bohem Marty, bohem Marty, goodbye, Joe, šest bílejch koní už mě veze tmou. Potom prosím vás pořádně retuš, ať tam nemám dvojitou bradu, jo? Jo, dobře, už ho nemáte. Goodbye, Joe, goodbye, Joe. Koníč mě veze tmou, s Bohem vše, co měl jsem rád, já už slyším kvílí vlád. Teď už vídeň to sem, že je náhle tak černá zem, a bez mraků, jenom šest bílejch oblaků. Goodbye, Joe, goodbye, Joe. Šest bílejch koní mě veze tmou. Bohem všichni, co jsem znal, já už slyším a tej kopy zval. Jak to byl andělů chor, tam z půlnoční strany hor, píseň divnou začal hrát. Vítr, vítr, ten přestal vás, goodbye, Joe, goodbye, Joe. Šest bílejch koní mě veze tmou. Goodbye, Irie, goodbye, Irie, bohem Marty, bohem Marty, goodbye, Joe. Šest bílejch koní už mě veze tmou. A pro dospěláky zde obec a hasiči připravili posezení s bufetem, kde si tu a tam také dávali po štamprličce něčeho ostřejšího, lekvarového, a taky se nebáli, že budou otráveni. Texaskej asfér, a na půdě nám po něm zůstal pošoupanej tvér. Ten tvér vždy povali, všichni kámoši z okolí. A máma mě říká, nehraj si s tou pistolí. Jenže já byl blázen, tak zralej pro malér, a ze zdi jsem sudával tenhle ten kdečku fér. S kapsou vyvolenou, chtěl jsem bejt na poraj. A s holkou vykutálenou, hrál jsem si na podjentaj. Sotva jsem do ní vlítnul, hned za svícem jak čer. A místo jak to kočka, já utíkám jak slon. Takže za chvíli mě veze policejní Anton.
je v kůňkách hešlůz, proto tu ve věznici zpívám tohle folkom blues. Pravdu měla máma, radila nechoď s tou holkou. A taky mě říkala, nehraj si s tou pistolou. A večerím k tomu posezení s dobrým jídlem a pitím, z kuchyně místních hasičů a dobré náladě své vlastní zahrála i místní pohodová kapela Kladivo. Koho? No přece Mirka Kladivo. A hrála až do noci. Když jsem se dojela v okolí, že byla za plotem, ale když tě bylo vyhnu, tak přece jsem se smál, když jsem si vzpomněl, jak náš šápa hrál. Teď už se chlapek hora, přes doma pán sůpě, jsem prošel celý sát a teď táhnu zpět. Kdybych si ale světě, no ještě něco ptát, tak chtěl bych slyšet svýho tátu hrát. To už je všechno dávno, táta je pod zemí, když je ale noc a měsíc potom zásadí, jako by vrod vytlova, tam tátu tady spát, zase jeho píseň slyšel hrát. Hálí hola od lodi k lodi, od fabriky k fabrice jdem. Znělí kyrku v roce prapory revoluce, po celé zemi rozvinem. Děkujem, hačat bumbat.